Já vás vítám u našeho dalšího informačky. A dneska, informačky. A dneska je to sice informačka v pondělí, protože jsem si neudělal rozvrh jakoby natáčení. Takže já vám tady ukážu můj papír, tady to máte, jsem to přečetl, já vám to přečtu. Takže v pondělí budu natáčet buď hry, anebo historky, nebo obojí, třeba to spojím do sebe a uvidíme, jak to bude. Ve středu budou challenge bude, každá středa bude challenge, nebo bude třeba nějaký různý já nevím, sraničky a takový, a hrátky z vůle, nebo co takhle. Pátek bude páteční úkol, takže vždycky ve čtvrtek napíšu na Facebook a YouTube odkaz a tam napište mi na pátek páteční úkoly a otázky. A vy mi tam vždycky nějakou napíšete. A v neděli budou vlogy a informačky. Spíš budou být ty vlogy, to jsou třeba takové ty věci, kde prostě třeba budu, já nevím, vlogy, třeba vlogy, že třeba budu vám říkat různé věci a tak. A informačky budou, že vám budu informovat co je novýho a tak, a co se bude dít. Takže já se tenhle rozvrchy tamhle takhle na stěnku vyvěsím. Vidíte? A tam je budu mít jako ostatní důležité věci. A doufám, že se vám tenhle rozvrh bude hodit zrovna. A když zrovna nebudu moc, tak to video vyjde buď v úterý, ve čtvrtek, anebo v sobotu. Ale budu se snažit, aby to bylo co nejvycházelo, co má být v pondělí, ve středu a v pátek a v neděli. Se budu snažit, aby ty videa pravidelně vycházely. Takže jinak to asi nebude. A já se budu se hrozně snažit, protože někdy třeba, já nevím, někdy nemám třeba čas, že píšeme písemku, třeba z diáků, takže v pondělí, na pondělí to budu stíhat. Z diáků ne, třeba v pondělí v úterý třeba budeme psat z přírazů a to se budu muset učit, takže asi nebudu moc natáčet. No ale jako já vždycky stihnu nějaký to kratší video vám natočit, takže s tím nemějte problém. A jinak z tohohle videa to asi bude všechno. Jo, z tohohle videa to bude všechno a můj brácha má taky kanál, dávám ho dolů do popisku videa. On už myslím, že natočil jedno video, že jo brácha? Jo. Takže budete mít v popisku videa, jen co na něj najdu odkaz. Takže vám ho budu vždycky dávat do popisku asi videa, v nějakých těch vlogů uhor ne, ale u těch uhorových takových těch vlogů asi jo. A budu natáčet teda hry, on vám pak natočí informačku, jo, kde bude natáčet hry a tak, že jo. Takže těšte se, teď se založil kanál, takže se těšte a čumte na jeho videa a já se s vámi loučím a čus.